Čau lidi, já jsem Kástek, to vás u nového videa a dneska se jdeme kouknout na moje změny v týmu. Jak můžete vidět, odešel Cristiano Ronaldo a Bellingham a přišel Kessié z SBCčka a Rafael Leao. O Kessié jsme se bavili, o Leaovi taky, že bych ho určitě chtěl koupit, koupil jsem ho, bojím se vám kázat takolik, protože nevím kolik teď stojí, ale ještě předtím bych se chtěl omluvit, pokud uslyšíte zvuky aut zvenku, omlouvám se, venku je milion stupňů a já prostě musím mít otevřený okno, ok? Ok, na Leaovi teda proděláváme pár coinů, ale prostě jsem ho chtěl zkoušet, chtěl jsem ho koupit a on, to víte až v dalším videu, kam mě vlastně dovedl ve víkendovce, ale musím říct, že koukněte na ty staty, 20 zápasů, 26 gólů, 10 asistů, byl fakt rozdílový v té víkendovce. No ale asi si prostě jdeme zahrát, ať mi věříte, pořád 3-5-2, kdyby někdo chtěl vidět taktiky a instrukce, tak jsou v tom předchozím videu, anebo samozřejmě nejjednodušší cesta jít na Twitch, který je dole v popisku, a napsat do chatu vykřičník taktiky, vyjedou vám nový taktiky moje na 3-5-2. Co mi pár lidí, že mě sedlo a co je tady to jako za tým? Basic Lacroix, Basic Kanté, Basic Jota. To není ani reálný, ne? Asi to reálný je, asi hrát fakt jdeme. Neymar, Diop. To je co za kartu, Diopa. Vůbec nevím, co má za kartu. A tady už je opět Leo. No pozor. To bylo offside, dobrý. Já už jsem se bál, že tady ten týmeček mi dá góla. Naštěstí ne. Tak, Leo. Dobře na Nuno Mendes. Já jsem chtěl až na Garinču, a tady to bylo snad zblokovaný, doufám. Dobrý. Uvolím teda Garinča. Najde Marquinhosa. Marquinhosa to bylo za hlavu. Super, nevypočítal ten výskok. Jo, je to ještě jeden růžek, OK. Tak, uvolím tentokrát Leo. Nahraje Bape. Mohl si spadnout. Leo. 1-0 levačko, on má docela broken střely, jakože to vypadá, že ten golman úplně v pohodě chytí, ale nechytí. Jsem zjistil, jakože to letí třeba přímo na něj a stejně je to gól, jo. Už docela zvláštní, ale je tomu tak. A určitě se na to nestěžuju. Teda proti mě jo, ale jinak ne. Tady je Nkunku. Dobře, Militao pozičně postavený tam, kde měl. Luka Modrič. Neymar. Ale já už může běžet versus, kdo to je? Nevím, kdo to je. Leo, já jsem to dal na žlutou. Už jsem si myslel, že to vyrazil až do brány zase. Tady už je Garinča. Nachází Milita, ten se vyšplhal. A kámo, další superový zákrok. Golmana, ten byl jako exkluzivní. Modrič úplně excelentní, jako doporučuji Modriče, to je fakt jedna z mých nejoblíbenějších karet. Bape. Rafael, Leo, 2-0. Tady jsem to jakoby, nebylo to, že bych to hrál na Lea, ale prostě tady bych to do té prázdní dával taky tak, asi tam, kdyby tam byl kdokoliv, jo, protože to se úplně vybízelo k tomu. Výborně Nuno Mendes. Neymar. Bape. Špatná nahrávka. Tak, Modrič. Leo. Bape. 3-0. Tady jako nešlo nic. Ale obdivu týpka, že jako hraje dál. Obdivuju ho, že hraje dál, protože tady to je. Jako mě by to nebavilo, upřímně, s tady těma kartama. Nevím, jestli to je jako nějaký joke, nebo jestli to nějaká challenge jeho, ale úplně by mě to teda nebavilo. Výborně, Militao. Leo. Neymar. Počkej, Bape, zaber asi trošičku. Daniel Ves. Center na Lea, který dává na 4-0 dává hat-trick. Lea, to je divný skloňování. Lea. Mně to asi právě nedochází, ale my fakt tady ten zápas budeme hrát celý, no tak aspoň nabustíme staty Leaovi. Tak a Neymar. Vysune Lea. Leo to pracuje na červenou, kámo. Výborná střela, to, že to bylo na červenou, to bylo exkluzivní, ale. Militao. Jako proti Basic Jotovi ještě, aby měl nějaký problémy. Já jsem chtěl říct bez problémů, pak našel to je vlastně Basic Jota. Garinča. Nádherný pas na Mbappého. Mbappé. Tady to bylo trošičku, abych napustil staty Leaovi, no. Ten tak dává 4. gol v tomhle zápase. Náš nový gout. Neymar. Pořád Neymar. Měl jít na Lea, ale nevadí. Yeah, to byl šprajc tady to. Ale a Franta Kessié, ano, nejlepší stoper. Fakt je superový na tom stoperovi. Franta Kessié. Pape.
To chtělo líp, ale dobře. To chtělo taky líp, ale dobře. Mendeš. Leo. Leo. Mbappé, 6-0. Hele, 6-0 v poločase. Mě by to jako... No, ne, já se k tomu nebudu radši vyjadřovat. Tak jo, do druhého poločasu tam přišly nějaký změny. Přišel Sinistera. Tak snad pomůže. Budeme doufat, že pomůže. No pozor, on možná fakt pomůže. Protože je u balónu. A nahrává pod sebe a dává gól 1-6. Kdo to dal? Inform Gabriel Jesus. Neymar, Garinča. Neymar. Dobře, Modrič vybojoval. Neymar, Mbappé. Ještě na Garinču, Garinča z jedničky. Opět skvělý zákrok golmana. Garinča, co tady myslíme? Garinča na zelenou. Dobrá střela, dobrá střela. Výborně, Nuno Mendes opět jako skvělá práce. A Nuno Mendes táhne balon. Jeslema nahrál na Garinču, Garinča už hledá centrem. Lea, to byla zelená, ale bohužel... To byl offside, aha. Já jsem to ještě hlídal, ty, a nepřišlo mi to, že by to bylo offside, ale tak... Tak byl. Ano, výborný pressing. Mbappé to vybombil z jedničky, další zákrok golmana. Tak co myslí Garinča tentokrát? Nic, naběhneme do Sinistery. Který už upaluje, ne, neupaluje, rozmyslel si to, jo. Výborně, Marquinhos. Mbappé. Pošli Garinču, ať se taky zahraje trošičku. Garinča versus Basic Jota. Výborně, Garinča. Našel Mbappého. Mbappé Neymara. Neymar. Rafaela Lea, který spal tady tu šanci. Ale jde si pro balón, mě by zajímalo, jaký má třeba elastiko. Ty má elastiko jako Ronaldinho. Uj, zajímavý. Já ale Kanté mě obralo, on to jsem nečekal, že půjde na tu stranu, ale to je Franta Kessié. Franta Kessié úplně ne, dvakrát. Přesvědčivý, ale Militao, to je muž na svém místě. Garinča. Neymar, ale a druhá. Nuno Mendes. Ale Sinistera. Sinistera nás ničí. No a pozor, Sinistera se ještě nabíhá. To bylo střídání za všechny peníze. Ale dobrá nahrávka na Modriče. A opět u balonu Garinča. Neymar. Vysouvá Mbappého, který byl asi v offsideu nejspíš. Tak asi nebyl. Mbappé na zelenou, vlastně to dal moc pozdě. Tady bylo střídání Martial nahoru, Jota dolů. Tak jestli to je basic Martial, tak to... Oh, oh. Oh. Čarovali jsme dočarovali. A tady ten rohrač nebudu komentovat. Tak Courtois dlouhý nákop. Tomáš Leao, ne? Tomáš. Ano, výborně. Výborně Leao, nacentruje levačkou. Nacentroval na Mbappého, Mbappé, je to gol. I přesto, že si golman šáhl, tak je to gol. Tam byly úplně dva hráči volný ve vápně, to je... Nechápu, kde jste tam vzali. Tak ukáž Martial. Sinistera. Jenom na Marquinhose, tady hraje taky výborně. A tady už je opět Neymar. Neymar. Vysouvám Mbappého. Lobem za obranu. Kylian Mbappé. Já jsem chtěl lobovat a nestihl jsem to zmášnout. Ale to je nahrávka přímo na Daniho Alvese, který tentokrát lobuje a nelobuje dobře. No jenom to je na Garinčovi. Který mu říká Martial. Kámo. Jaký pas za obranu, já jsem tam stál předem. Courtois chytá úplně s přehledem. Daniel Alves už může hledat nějakou ulici, našel Mbappého. Ty Mbappé si nějaký pomoje tom balónu, co se děje? Franta Kessié. Franta Kessié. Nahrávka na Mbappého, to byla normální. No to byla nahrávka jako bez toho, aniž by byla lobovaná a dopadla takhle. Tady Daniel Alves výborně vybojoval balón. Marquinhos. Nachází Mbappého a Kylian Mbappé bude hledat Lea, ale to je moc dlouhý. Leo. Je. Jsem doufal, že dopadne trošičku líp, no. Neymar. Nuno Mendes. Jedničky to nacentrujeme. A není to gol. Ale tohle, to taky není gol. OK. Luka Modrič. Neymar.
ani tohle to není gól, no tak to je neuvěřitelný, co já všechno nedám. Týpek ještě střídá, kdo tam přišel na poslední minutku. Benzema. Tak snad Karim pomůže. Tady ještě Rafael Leao. Týpek už nehraje, ale... Rafael Leao, ještě gól, stihli jsme to, napustili jsme mu staty 8-1. Rafael Leao. Výborně, 8-1, konečný výsledek. Nevím, proč má celý zápas. Upřímně, ale jako se vším respektem k němu, já bych to vypnul, prostě já bych to vypnul. Byl na jeho pozici, jo, na jeho kůži. Tam jsem hrál jenom na toho, na Lea, ale Mbappé měl 8 střel, to je docela hodně. Kolik to bylo na střeli celkově, to mě celkem zajímalo. 23-3, ale týpek měl víc úspěšných přihrávek, což je docela zajímavý. No a s pohledem na můj tým se s vámi klasicky rozloučím. Já doufám, že se vám tady to video líbilo, určitě lajkujte, odebírejte, zvonečkujte. Sledujte mě na social který jsou dole v popisku. Instagram, TikTok, Twitch, kde streamujeme, určitě tam doražte. A pokud máte Lea, tak mi napište, jak vám hraje, protože mě hraje jako neskutečně. Nebo Franta Kessie, jestli jste dělali Frantu Kessie, tak mě zajímá, jak, co na ní říkáte, jo? Jak vám hraje, kde ho hrajete, jestli hrajete STZ nebo stoper jako já. To už právě nechám na vás a to mě právě zajímá, kde vy ho hrajete. Takže mi to určitě napište do komentářů. Brzo se uvidíme u dalšího videa, mějte se krásně, GL všem, co budou ještě něco otvírat. Mějte se krásně a čau.